Stále řešíte, že chcete šetřit, nedaří se vám, jste přesvědčeni o tom, že prostě těch peněz není nazbyt? Já tady pro vás mám dneska 3 výzvy, které vám doufám ukážou, že peníze nazbyt máte a doufám, že vám pomůžou k tomu, abyste dokázali ušetřit na nějaký vaše cíle, sny, na nějaký vaše tužby. Já jsem Markéta Langová, maminka, která se zabývá financemi pro svou rodinu, stejně tak se zabývám financemi pro své klienty. A dneska jsem tu proto, abych vám tady představila ty 3 výzvy. První výzvou, kterou tady pro vás mám, je 52-týdenní výzva, respektive roční výzva. Jak vidíte, celá ta výzva je rozdělená na 52 týdnů a každý týden já dávám násobek toho týdne a 20 koruny. To znamená, že první týden dávám 20 korun, druhý týden 40, třetí 60 a vlastně postupně procházím celým rokem. Poslední týden já dávám 1040 korun. A když tohle dodržím a každý týden opravdu odložím tu částku, kterou tady mám předepsanou, tak na konci roku, vlastně po tom roce, já budu mít uspořeno, našetřeno 27 560 korun. Tahle výzva je udělaná tak, aby ji zvládl v podstatě každý člověk, který má i nižší příjmy, protože si myslím, že 20 korun dá jednou za týden v pohodě úplně každý. Ale myslím si, že s dnešními příjmy i těch 1000 korun je schopen jednou za týden člověk dát, pokud si odpustí některé věci, které jsou opravdu možná zbytečné v tom životě. A co se týče té roční výzvy, tak já jsem tam zvolila násobky 20 koruny. Samozřejmě pro ty z vás, kteří máte ty příjmy vyšší, nebo se cítíte na to, že byste chtěli ušetřit víc, tak si tam klidně dejte násobky 30, 40, 100 korun, čehokoliv. A můžete se samozřejmě snažit o trošku víc. Protože se nám opravdu kvapem blíží Vánoce, tak jsem tady připravila i 12-týdenní vánoční výzvu. Jde o to, aby opět lidé byli schopni si ty Vánoce užít tak, jak si představují, a ideálně si na ně našetřili. Takže zase výzva je rozdělená po týdnech, je to rozdělený na 12 týdnů, to znamená, že když začnete dnes, těsně před Vánoci budete mít došetřeno. A budete mít ušetřeno přibližně 5000 korun. Ty částky jsou rozvržené tak, abyste se k těm 5000 dostali v celku jednoduše. Nejnižší částka, kterou dáváte, je v tom týdnu 370, nejvyšší částka je 470. Abych vám opravdu ukázala, že se dá šetřit a kde se dá šetřit, tak jsem připravila i měsíční výzvu Ranní káva z domova. Jde mi o to vám ukázat, kde jsou ty možnosti šetření. Určitě hodně z vás si na kávičku chodí už někde v práci nebo cestou do práce. Určitě někdo z vás chodí dokonce víckrát za den. Každopádně mě šlo hlavně o tu ranní kávu. Ale pro ty z vás, kdo jsou větší hrdinové a rozhodli se tuhle výzvu případně přijmout a vzít vážněji, tak jsem umožnila, abyste si zapsali, kolik káv jste vlastně za ten den ušetřili, respektive kolik peněz jste za ně ušetřili. Takže jak vidíte, tady máte cenu jedné kávy. Každý chodí do jiný kavárny, každý chodí na jinou kávu. Já samozřejmě netuším, kolik stojí vaše jedna káva, kterou si kupujete. Přesto, pokud se rozhodnete ten měsíc začít šetřit, vidíte, že si můžete napsat cenu za jednu kávu, počet káv, který v ten den zvládnete ušetřit a pořešit jinak, ať už doma právě, že si vezmete kávu z domova, nebo případně v kanceláři si uděláte kávu, kterou vám tam nabízejí v kanceláři. A potom jednoduchým vynásobením počtu káv, dejme tomu, že tady budete mít 70 korun za kávu, 2 kávy, první den, ušetřili jste 140 korun. Když potom následně sečtete všechny ty částky, které jste ušetřili, tak si můžete napsat, kolik jste v reálu ušetřili celkem za ten měsíc. Abych vám dala nějaké doporučení, jak s jednotlivými výzvami pracovat, tak za A doporučuji, asi si vyberte jenom jednu z těch výzev, ať nejste přehlceni, minimálně pro začátek. Pokud vy ušetříte v tom daném týdnu nebo v daném dnu nějaké penízky, dejte si je rovnou někam stranou.
A stranou tím myslím buď na nějakou speciální obálku, kterou máte vytvořený v rámci svého účtu v bance, anebo prostě opravdu fyzicky ty peníze vyberte a dejte si je do obálky, kterou máte někde doma. Já vám všem budu hrozně moc držet palce, abyste aspoň jednu z těch výzev dokázali splnit. Dole v popisku najdete šablony ke všem těm výzvám, o kterých jsem vám povídala. Můžete si je stáhnout, máte je tam volně k dispozici. Budu ráda, když mi dáte do komentáře vědět, jestli se zúčastníte. Dejte mi vědět, kterou výzvu jste si vybrali. A budu ráda, když se mi následně pochlubíte, jak se vám dařilo. Pro dnešek se mějte krásně.